No, to můžeš udělat. Jo. Jo, pak děláme nějaký dokumentární fotky jenom. No vole, takže dneska natáčíme obraz, kdy Robin sprayuje a bude to strašná sranda, chytí nás nejméně tak 1000 policajtů. Všude tady jezděj, úplně všude. Lidi jako koukají okolo, ale... Přesně, Karle. Brian. Ahoj, jo, ahoj tam. Ne, my tady Lidi koukají. Ale tak ale akce, pojďte, už. Ale přece jenom nějakým vás segre na famu, tak je to dobré. Jo, to je v pohodě, když tak to nějak vykecáme. Je tak 1000 policajtů. A ten záběr to můžeme? Můžem, počkej. Ne, nech to tam, to je ještě větší hovno. Co tam máte s hovnama, vole? Ale dobrý, jak Je tam hovno, prostě. Ježiš, kámo, dobře, že jsi to zakryl, ty to je fakt fekal. Dobrý, ale tak jo, Tak počíme. 2, 1. Akce. Hej, Robine? Co, do čeho? Ty jsi blbej, vole?